Od soustředění v České republice spartianské realizační týmy v minulosti upustily. Nyní však Sparta možnost přípravy v domácím prostředí využila a před tradiční zahraniční kemp zařadila i soustředění ve Františkových Lázních. Hlavní důvod byl ten, že jsme chtěli po delší době něco změnit. V předešlých letech jsme volili jedno soustředění. Letos jsme se rozhodli pro dvě soustředění, jedno v České republice, druhé v zahraničí. Jeli jsme se tady dvakrát dověřit, v jakém stavu to tady je a byli jsme milé překvapeni s tým, že ty podmínky tady pro soustředění a týmu budou velice dobré. Přestože soustředění v domácích podmínkách mnohé ulehčuje, přípravu a organizaci je třeba řešit týdny dopředu. I díky tomu může být nový realizační tým se zázemím spokojený. Podmínky pro to, aby jsme tady kvalitně trénovali, jsou ty nejlepší. Hřiště, stadion, hotel, všechno bylo perfektně připravené a myslím si, že doposud jsou velmi spokojení i s nasazením toho, jak kluci pracují. Letošní novinkou ve Františkových Lázních je mobilní stan s posilovnou, kterou spartianští fotbalisté využívají každý den při tréninku, a to i při nepřízni počasí. Musím říct, že to je jedna z věcí, která se velmi podařila, protože kvalitní posilovna tady chybí, to je pravda. Řešilo se to tímhle multifunkčním stanem, ve kterém prakticky trávíme spoustu času a myslím, že hráči jsou velice spokojeni s tím, že se to tady instalovalo a myslím si, že v budoucnu to budeme preferovat taky.